tentokrát už stoprocentně vím, jak na to. Ale je to divný teda. A než se k tomu dostanu, takže musel jsem si to načíst ještě dřív a dostat se sem znova, protože tady potřebuju portnout dva lidi na jednu. A takhle se to dělat určitě nemá. Má každý jít do těch jedných dveří a tam to vyřešit, ale já nevím, jak vyřešit toho rychloflusače, protože nemám šanci ho zabít. Takže Klauze a Bělobrátka takhle najednou portnu do jedné místnosti. Tak a tady už to jednoduše vyřeším. Protože kdybych to takhle neudělal, tak nemůžu tu čtvrtou postavu dostat zpátky. Protože i kdybych proběhnul tím flusačem, tím, co hází firebally, tím kostlivcem, tak se potom nedostanu skrz ty dveře, protože nejdou si šlápnout. Nejde si šlápnout ta deska. Takže to udělám takhle. Tady položím tu pochodeň, jak už jsem to dělal, takže tady je to v pohodě, tady by neměl být žádný problém. Tady pohodím tu druhou. Ideálně nějakou, která... Ale jako stejně to vidím v bledě, protože i když tohle to dodělám, tak prostě chcípnu na jídlo. A ne, že chcípne jenom Babiš, ale chcípnou všichni na jídlo. Takže já se bojím, že to budu muset hrát znova. A nějak rychlejš, abych míň jet. Jo, takže teďka už mám dva lidi, respektive tři teda, a zbývá jeden. To zbývá Babiš. To jsem si nevybral zrovna toho nejlepšího, protože ten má plný inventář. Ale to je jedno, když všichni stejně zařvou, tak je to jedno. Tak teďka tady, jak už jsem věděl, tohle to musím zhasnout. Můžu to zahodit. Tím se otevřou vrata. A teďka musím zhasnout ty dvě pochodně nahoře, aby tam byla tma. Jenže, já když jsem to dělal předtím, jak už jsem si myslel, že to umím, tak normálně tady už bylo volno. Normálně jsem tudy mohl házet věci, ještě jsem to zkoušel, že tam ta věc prolítla skrz a normálně jsem mohl chodit. Teď se mi to ale nepodařilo udělat, aby to takhle fungovalo. Takže nevím, co se jako děje, ale hlavně je, že jsem zjistil, jak se konečně dostat přes to ven. A to následovně. Nejdřív se musí zasnout. Tady ty dvě stačí u toho vchodu. A musí ten klíč. Kde sakra je tady. Tak a teď musím ze zhora a těsně u zdi se plížit a proplížit se tam. A ono to nejde. To si ze mě ale už dělají srandu. Takhle to musí jít. Když jsem tam chodil xkrát, jsem to zkoušel. Takhle jsem šel. Takhle jsem pomalinku šel, až jsem prošel na druhou stranu. A teď prostě neprojdu. Že by to bylo po každý jinak, nebo já nevím už. Zkusím z druhé strany tentokrát. Jestli to nebude nějaká chyba, nebo co já vím. Tak ještě můžu zkusit zhasnout i tyhle ostatní, ale vím, že tohle jsem nedělal už. Jsem zhasnul jenom ty nahoře. Ale dobře,
Já je zasnu, ať to má radost. Druhá. Třetí a tam dole bude ještě, myslím, že jedna. Nechci. Proč to má v ruce? Do ruky si dej. Pochodeň. Pochodeň zahoď. Seber si klíč. Já ho mám, nebo co? Mám tenhle blbej klíč. A už nemám ani klíč. Každopádně to je jedno. Důležitý je, že zkusím tady projít. No. Teď to jde? Tak. Jsem sice vesele prošel, ale nemám klíč zase. No. Tady musí někde ležet. Tady. Tímhle jsem zbytečně ztratil čas, takže já si to nahraju znova. A teďka to vemu na rychlovku. Sakra, který to byly dveře? Myslím, že dvojky, teda trojky. Takže všechno zhasnu. Každopádně to ale furt nevysvětluje to, jak to, že předtím, úplně poprvé, to bylo prostě průchozí. Zahodit, rychle sebrat další. Ale blbý je, že mi dojde to jídlo a já to budu muset hrát znova. Znova od začátku. Všechno proběhnout rychle, nikde se nezdržovat. Všechny ty rébusy už znám, takže... Ale nechce se mi. Zasni, zahoď, seber, klíč, seber, louč, vyhodí klíč, protože je plný. Zasni, zahoď, seber. Tak a jdi honem ještě pro tu poslední louč. Tak. Zhasnout, zahodit. Sebrat, tak. Teď to uložím. Přijde mi to jako chyba tady, to, že tady mám líst takhle divně. Tak, jsem tady. Uložím. Tak, teď ty klíče nacpu tady do těch zámků. Zeman má klíč. Do druhého. Babiš nemá klíč, ale Bělobrádek ho má, tak si ho veme. Proč má vypálenou louč, ale to mě teďka nezajímá. Bych potřeboval aspoň tři nějaký chleby. Tak a teďka můžu jít dolů. Tady je další. Ne, tady je teleport. Nebo co je tady? Schody jsou tady. Tak. Zalezu do dalšího podlaží. A tady se musím podívat, jestli tady nebude někde nějaký jídlo. Tady nahoře. A předtím, když jsem to hrál, tak jsem šel spodem. Tam nic nebylo. No, tady spousta nepřátel, ale... Nebo aspoň cihla, ze který ve zdi, že by z toho vypadlo něco. To jsou asi nějaký páky. Bělobrade, rozsvíť. Nějaká cedule. Co pak tam je? Expensive drahá rada. To je
super, že je to drahá rada. Aha, takže když sem naházím nějaký prachy, asi goldy, tak mi to něco řekne. Ale teď tady jde po mně nějaký kostlivec a já ho musím zrušit. Ale on tam stoupne, nestoupne. No tak pojď, tě můžu zabít. To není kostlivec, to je ten zlej. Jahu. Ahu. Dobrý, no. Já jsem někdy zapomněl bazuku, nebo já nevím, jaké mám zabíjet tady ty parchanty. Už chodí rychle, takže fireballem na ně nestihnu je zamířit. A já se tady aspoň ještě projdu teda. A kdyby si se aspoň rozsvítil. Přečti si to, hned ještě zabije. No, prdlajs. To jsou rady jak... Aha, tady musím potmě, abych přešel ty tlačítka. Tady jsou hodní kostlivci, ty mi nevaděj. Ale fireballem tamhle ten blbec půjde zabít, jo. Když mu uteču a zabiju ho z dálky, tak teoreticky by to mohlo jít, když nebude moc běhat. No, tady je páka, takže tam vlezu. Tak a tady to vypadá, že by mohlo být nějaký jídlo, nějaká jídelna zase, ne? Plno kostlivců, tady něco leží, to vypadá jako flák masa. Ježiši, on mě tam nepustí. A tady se něco stalo, někdo hodil, někdo, oni hážou farebaly, teď jsou takový jasný, pomalý, hodný, jsem myslel, že nic nedělají. Ježiši Maria, tak ty nejsou vůbec hodný. Tady zmáčknu páku. Kde se odevřely nějaký dveře? Tu vodu jsem minul fireball, ani nevím, ale tam leží kopr. Trefili kostlivce, ale nic mu nestalo. No takže jdu pryč. Ale tam byl ten flák masa. Já se musím podívat, co to je, jestli to je opravdu maso. Že to je důležitý pro mě. Jestli mě nezabijou. Ale mě to skoro nezranilo. Mě trefil fireballem, jo. Je to maso. Projdu mezi nima. Neprojdu. Pryč, utíkej ty blbče. Ježiši. No, pozabíjejte se těma fireballama. Jen mě z toho vynechte. Tak, tohle tady jde po mně asi tenhle ten druhý parchant. Počkej, já tady zalezu za roh a sežeru to, kolik mi to přidá. Tak. 55 z 55. Dobře. No ale jenom jedno maso, to mě nevytrhne. Mě totiž začnou umírat hlady. Tady jsou nějaký prachy. Začnou umírat hlady všichni, kdyby už nebyli mrtví. No, takže tohle je všechno, co jsem tady viděl. Tady dole jsou ještě nějaký páky, který musím pozabíjet. Nech mě bejt, mě sleduje. Jo, hele, teď jsem odevřel dveře, aha. A tamhle je bedna, tam bych mohl něco najít. Tak, doufám, že neumíš chodit dveřma, ty. Parchante, seber bednu, podívej se rychle do ní, co? Ježišmarja, nějaká flaška čeho. No ani nevím čeho, ale tu už mám tady, to je flaška životnosti, no. Mám plno, skoro. A kouzla. Kouzla jsou tady jaký? Fireball, samozřejmě. To druhý je taky fireball a pak jsou tam čtyři prázdno. Tak to mi já prd, no. Já jsem potřeboval jídlo. Tady to chce klíč. Já mám jenom tenhle ten hnusný klíč. Ten tam pasovat nebude, to je mi jasný. Ten nepasuje nikam, ten sebou nosím jenom, abych prostě něco měl. Kolik mám peněz? Žádný. Tohle není zlaťák, nebo je? Není. No, takže žádný zlaťák. A tady leží dva. Jeden dokonce, no.
No a když tady teda vylezu. Čekat, abych si mohl natrénovat, když ještě chvíli žiju. Tak bych si mohl natrénovat zabití tím fireballem, kolik do něj půjde, rána tak. Ježíši, vlez do těch dveří. To už běží. Ne, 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 nechoď. Já jsem si to... Netrefil. Netrefil se do dveří. Co tam ale chce trefit, parchant? On se tam trefí. Už je tam. To je. Ale už je asi venku, ten je blbej. No, takže já si to prostě vyměním za nějaký věci, co nepotřebuju. Třeba za tu bednu. Tak, to taky zahodím. Teď si vemu do ruky fireball. Teďka mu to prdnu do škeble. Pojď sem, ty parchante. No, hezky se srovnej na mojí lineu, jo. No nejde. Ježiši, když jsem na tebe připravený, tak kde seš? On vleze tam, kde jsem byl. A něco tam vymýšlí. Už běží, už běží. No pojď. Tref se do dveří. Střílím, neutíkej. On uhne. On uhne. Ne, to nemá smysl komentovat, jak je blbej. On vleze do prázdné místnosti, odkud jsem odešel. A teď tam něco dělá. Pojď za mnou, pojď mě zabít, ty blbče. Teď sem lezou ještě tyhle druhý blbouni. On o mě neví, nebo... Hele, ty jdeš po mně taky. Akorát jdeš po mně pomalu. Dobře, tak zabiju tebe. Tak, zamíříme, vypálíme. Chcípli. Jo, chcípnul na jednu ránu. A vypadl z něj luk. Ne, já si ho chci vzít. Tak, tady někdo chodí, tak aky sejmu. Tři rány a je tuhej, vypadl z něj luk. Taky, já se tady rozkrájím. Dejte sem ty luky. Já si je nemůžu vzít. Protože mám plno kravin. Prázdný svitky na prd. No počkat, já tady blbnu a je mi to na nic, ale aspoň si to tady vyzkouším, protože jestli to budu hrát znova potom, tak já to tady všechno vyřeším a přeskočím to, abych se tady nezdržoval, jenže já jsem vyházel ty svitky, já potřebuji fireball tam na toho blba, on za chvíli vyleze a zabije mě, kolik mám jídla? Plno, vodu mám, taky nachlastám, vyhodím flašku. Takže já jako jediný tady ještě žiju, tady si vemu ty svitky. On po mně jde zase nějaký tady ten normální kostlivec, já musím sejmout. Tak. A teďka... Já nemám sílu, musím něco vysát, takže louč tady vysaju trošku. Tak, ten fireball, já ho nabiju jenom takhle na malinko, na 5. Třeba to bude stačit. Tak a jdu na něj. Tak. Vylezeš, ten, když on je zlej, on mě zabije. Když tam vlezu, já se nebudu moc trfit do dveří zase, abych utek. Už jde po mně, naštěstí jsem se do dveří trefil, sice na několikátý pokus, takže já uteču takhle daleko, abych měl dostatečný ten. On ho netrefil tím fireballem, Ježíši Maria, když šel takhle krásně rovně. Tak teď musím utíct hodně daleko, rychle si dobít ten fireball trošku a rychle ho vypálit. A tref se.
Trefil se, jenže jak jsem ho nabil málo. Ne, tady si válejí prachy všude. Musím potom, tam dole je totiž automat, který mi dá. Tam jsou 4 páky. Musím je zmáčknout v určitým pořadí. A to pořadí se mi prozradí, až když zaplatím, myslím, že 9 zlaťáků. Tak teď vystřel. Ono minulo. No tak já nevím, tak to už nemá smysl. To už nemá smysl. Asi tady vemu luky. Lukem se třeba trefíš občas. Jedna rána lukem a on chcí. Fireball! Kdo to po mně zase hází? Kolikátý mám kombat? 3. Tady ten. A ty si vylez tady z té líhně. A tě odprásknu. Tak, jsi tu, hej. Nic z něj nevypadlo. Já mám tady louč, mám, ale nebudu ji zapalovat. Tak. Takže ještě se podívám sem dolů teda. Tady někdo je. Odprásknu ho. To bys musel jít zaměřit. Ne, nestřílej tam ty. Vylez? Ne, on je zalezlý. No tak, když si mě nevšímá, se taky nebudu všímat. No a teď jde, to je tele. Dělej, odpráskni ho, odpráskni ho. No, aspoň mě pod nohy přines luk. Kolik mají vůbec ty luky výdržnost? 50 z 50. Tak to jo, teď zahodím flašku. Rozsvítím si konečně. Jo, to chce ten klíč. Já myslel, že je to cedule. Tak tady jsem nechtěl být, já jsem chtěl jít. Hlavně jsem si chtěl vzít luk. Až mě tady zase něco překvapí. Ale tohle, než tady vymlátím, to prostě už bych umíral hlady. Tebe nemůžu zaměřit, protože jsi srabácky u zdi, tak si hezky lezu sem dolů. Sejmu tě odsaď. Si myslíš, že jsi vyzrál na mě, ale to se pleteš. Jedna rána. Druhá. A je tu hej. Zase jenom luk z něj vypad. Padá, že jo. A tady jsou ty páky. Raz, dva, tři, čtyři, pět pák dokonce. Ne, 4. A tady jsou, to sem se musí naházet ty prachy. No to se musí v nějakým pořadí zmáčknout. A dočet jsem se jediný příspěvek, když jsem hledal tam ten minulý problém. Tak jsem našel jeden jediný příspěvek, kde někdo psal jak o tamtom, tak o tomhle. A že je to strašně rychle, se musí ty páky zmáčknout. Že si musel zpomalit emulátor, aby to vůbec dal. Protože jinak to nešlo. No a tady něco leží. Takže to zazdí, takže se mi to ani nevysvítí. Předpokládám, že tam mě to pustí potom, až zmáčknu ty páky. A tam je ten klíč, který mě zase pustí tam nahoru. No, to je sice hezký. A tím pádem já už jsem tady prozkoumal všechno, co šlo. A můžu si to načíst znova. A pokusit se to tady vymlátit. Jenže stejně. I když to tady vymlátím, tak to prostě nestihnu všechno zkompletovat. Takže já si to budu muset zapnout znova a šetřit si jídlo. Nebudu jíst, protože když se mi sníží to jídlo, tak mi pak začne ubývat síla. To je jakoby další životnost, ale ta se potom zregeneruje. Takže já vždycky, když se nažeru, tak pak
počkám, až to zmizí, až mě to bude zabíjet, nebo až mě to začne zabíjet to jídlo. Tak teprve se najím. V tu chvíli to teprve budu jíst. No, tím bych ušetřil nějaký jídlo, ale znova se mi to opravdu hrát nechce. Jenom kvůli tomuhle. Tudy jsem přišel. Ale co mi zbývá? Protože když si to načtu teďka, tak mám tady všechny, jenže Zeman za chvíli bude mít málo jídla. Babiš už má málo jídla. Já nevím, co ten Babiš dělá furt. Teď. Jo, on ještě nedostal to jabko. Počkat. Dostal. Dostal. Dostal jabko a už zase nemá. Ne, nedostal, tady je. No to je dobře, tak i když mu dám jabko, ono se žere. I když ještě bych měl počkat, že jo, než ho to bude zabíjet. Takže jak jsme na tom, no. Klaus za chvíli začne chcípat. Bělobrádek taky. Babiš je nažraný. A Zeman za chvíli taky začne chcípat. Jako teoreticky bych mohl stihnout zmáčknout ty páky a někam ještě popojit a jednomu dát ten flák masa. A komu, když tady mají, no tak to bych dal Klausovi. A tyhle ty dva budou chcípat dál. No tak já to nějak zkusím vyřešit, tady by se mi to povedlo. Tak bych se dostal o kousek dál a třeba by tam byly dva chleby. Stačily by mi dva chleby, že jo? Protože nějaký silný chleby, ale Klaus by dostal flák masa. Ten by dostal, Bělobrádek by dostal chleba. Zeman by dostal chleba. A Babiš je nažraný. A bylo by to na chvíli v pohodě. Jenže smůla. Takhle to asi nevíde. Ale zkusím to a uvidím příště, jak to dopadne.